Zdravím vás lidi, vítejte u dalšího Smolycastu. Dneska jsem tu se Supisem. Zdravím. Toto je už 4. díl tohoto podcastu. Zase speciální, jakož tu máme tu hráče, který hraje Bedwarsy. Je to nejlepší hráč GameSense, má nejlepší úplně na světě. Co lítáš? Já jsem si chtěl vzít tu hlavu. Prostě má nejlepší GameSense v Česku a na Slovensku. Humor. Jeho přemýšlení je neskutečný. Kdo jiný to může být? Přivítejte Panda Beasta! Čau. Čau. Čau Pando, čau. Mně se líbí, jak tam našiftoval celou dobu. No. Byl tam vidět ten nick. Počkej, tak točíme znova? Ne, Takže, jaká byla cesta? No tak cesta byla docela dobrá, protože 21 už jsem na rozdíl od nějakých hostů hrál, ale kdyby tady ty dva si nevybírali jenom ranní časy, tak by to bylo ještě lepší. Kvůli ním jsem se stávat brzo. Kámo, co to meleš, BTF? Kámo, lidi jo. Ten člověk je zajímavý v tom, že my se domluvíme na 12 hodin, jo? A mi pak úplně v noci napíše, ty vole zdar, já mám problém. Já jdu k zubařovi prostě ve 12. Takže jakoby to celý přesouváme. Takže za tohle může všechno ten šašek vlivo prostě. Takže jako nevymlouvej se tady. Až na to, že vůbec Smolík není ochotný dát, ale čas. Cože? Na odpoledne, ale nevadí. To tak to je, vole. No. Jsi vybral sám ten čas. Jsi vybral sám a to je jedno, kámo. Jakoby, no. Nevybral se úplně sám. Ne, Ježíš, dámy a pánové. To je skvělý. No. Představ se nám tady. Divákům, kteří tě neznají, ale i těm, co tě znají. No, tak já jsem Panda Beast. Dost lidí mě dlouho neznal a pokud mě teď někdo zná, tak to bude především kvůli tomu, že jsem dělal a teď dělám druhý Bedwars turnaj na SGčkách. A to asi tak, prostě hrál jsem dlouho Bedwars a tak dále. A Smolík má mlčet. Pro mě to nejde. Takže, jak dlouho hraješ Minecraft? Jak často denně? A jak když jsi začal hrát Teamfight? No tak, Minecraft budu hrát už to bude nějakých 8 let typu. Denně no, jako v průměru nebo přes prázdniny nebo jako... Já bych dal průměr takovej. Jako za těch 8 let jo, průměr. No něco tak. Čo 8 let jo? Tak to bude jako třeba půl hoďka, ale jako když to hraju, hodně dní jsem to že vůbec nehrál, ale když to hraju tak třeba hodinu a půl a někdy víc. O koroně. No, o koroně jsem to hrál docela dost. To bude no to bych řekl, ale o koroně to bude třeba 2-3 hodiny. Možná víc. O koroně byly hlavně streamy z QP. Chceme se k tomu přesunout, Panda víte. Pandu. No tak, jak chcete, tak vy jste tady moderátoři, ne? Já jsem se chtěl zeptat, jo. Tady Panda Beast, tak ty vole, já už na to nemám. To je prostě Panda Beast, to prostě... No klidně Panda Beast, říkej, hlavně neříkej no. Panda Beast 1. Tady Panda Beast. Dělal streamy z Quaplaye, kde lidi učil, jak hrát Skywarsy a takhle. A já jsem se z těch streamů dozvěděl jednu věc. On měl svoji crew. Řekni nám o ní. Já bych hlavně chtěl říct, že to bylo tak 3 roky zpátky a že to absolutně není aktuální. A to, že jsem si před nějakýma třeba lety dělal crew, tak jo, dobře, bych řekl, že to dělalo víc lidí. Tady ty Smolíku. A kolik ti teďka je, jenom tak pro info? Mě je aktuálně 16. Takže ve 13 jsi založil svoji crew. No já mám pocit, že to bylo ještě jako dřív, ale nejsem si jistý. No to nebylo zase klid takový. A to je jedno. A co vám k tomu řekneš? No prostě jako jsem viděl nějaký jako crew i v Česku, i v zahraničí jako Minecraftu, jak jsem si říkal, že to zkusím taky a něco jsem udělal a vydržel to tak jako třeba 2-3 dny reálně. Ne, možná díl, nevím. Aha. A byl tam nějaký tvůj jakoby nejlepší hráč v tom týmu? Měl jsi tam nějaký dobrý hráče? Hele, reálně já už asi vůbec nepamatuju to, kdo tam byl. Jak jsem viděl ty streamy a dělal si nábory, jak tě tam kombil skoro každý, ale... To je jenom tak jako... Já jsem PvPčka celkově začal hrát až tím, že jsem začal hrát Teamfights. Což je vlastně další. Jo, a ty jsi začal hrát kdy?
To bylo na podzim roku 2021. Po prvním turnaji Noci Mona. To si přišel. OK. Jaký je tvůj oblíbený klient? Na čem hraješ? Tak můj oblíbený klient je určitě Lunar klient. Vím, že Smolíte používá No, to je Bedlam, důvod. tak bych, že i Supis, ale já jsem prostě zvyklý na Lunar a asi to mění v následující době nebudu. Čím je podle tebe lepší Lunar než Badlion? Má výhody. No tak jako on asi vím, že dřív byl lepší, ale teď asi v dnešní době už tam jako nebudou takový rozdíly. Nějak jsem to nezkoumal, prostě jsem na to zvyklý, mám to nastavení, nechci se mi to nastavit znova, to je všechno. OK, to je celkem validní. Jo, to bych bral, jakoby. Jsem spokojený. A na jaký No. verzi hraješ nejvíc? No určitě na 1.8. 21 tě nebere? Na vůbec. A 1.7. Tu jsem hrál jako dřív, ale nějak mě to už jako nebaví. A upřímně. vidíš tam nějaký rozdíly v PvPčku? 1.7 a 1.8. Tak nějaký tam rozdíly jsou, ale za mě tam nejsou tak hrozný, jako třeba když jsem hrál nějaký build UAC turnaj, jak jsem si to jako zapnul 1.7, ale jinak jako hrál i PvPčko na 1.8. A jak je nějaký tvůj oblíbený server? No, oblíbený, jo. Hele, pokud bych měl říct oblíbený, tak to bude Mindman asi. To jo. A nějaký český? Jo, český, jo, takže chceš jako mezi Queplayem a Řekni SG. nějaký zahraniční. Mysicland. No tak hele, upřímně já v zahraničí, když už, tak jsem občas hrál na Hypixelu jenom. A v Česku jako mám strašně nahráno na SGčkách, jako určitě nejvíc ze všech serverů mám nahráno na SGčkách. Ale jako nechci říkat, že to je oblíbený server, ale on jako asi ve finále je, i když se k tomu ty helper tým, admin tým celkově chová, tak jak se k tomu chová. No to ať si každý názor udělá, jaký, jako sám. OK. Mhm. No. Jaká je tvoje oblíbená minihra, teda? Je to jedno na jakém serveru, prostě, No tak to jestli bylo asi, Bed Wars, nebo... to asi budou ty Bed Wars, no. Tím, že jsem hrál ty teamfighty, tak mě začaly bavit, ale, takže Bed Wars, no. OK. Jenom nějaká for fun to minihra, třeba nějaký Murder Mystery. A jo, to jsem taky hrál, no to mám taky dost, ale Je tam potřeba nějaká game sense? No tak no, musíš a- utíkat dobře před murderem. samozřejmě Jo. potřebuješ game sense všude. To je takový Je moudré. mi to jasný, takže to si zapamatujte. No. Jinak dneska, počkej, jinak dneska máme takovýhle nový styl přepínání pohledů. Je to takzvaný Bluetooth přepínání. Zvykněte si. To ty a pit. No já pis, tak to jako... nevím vůbec, proč je tady ta otázka, protože já na pitu mám strašně málo. Reálně tam mám podle mě nějakých 30 hodin, když jsem se naposledy koukal. A Já ti řeknu, proč je to tak důležitá otázka. Protože to je otázka z toho podcastu. To je takový ten sloup, na čem celý ten podcast drží prostě. Jasně, Pit. no Chápeš, tak jako jo? na pitu nemám ani jednu presku, protože jsem to nějak nehrál nikdy, jenom jsem si tam občas šel zafajtit jako s SG, PvPčkem, jakože jsem se v něm zlepšil, to je všechno, kvůli čemu jsem tu minihru hrál. A jaký máš názor na tu komunitu tam? Jsou tam jako v pohodě lidi? Já asi nemůžu mít názor na komunitu, když se v ní vůbec nepohybuju, jako v pitu. Já znám pár lidí z pit komunity, ale že bych věděl jako hodně lidí z pit komunity, tak vůbec ne. Aha. Já myslím, že právě, že máš nějakou presku větší. Nemám To žádnou. je škoda, kámo. Tak to je smutný, ale. Nevím, já myslím, že jsou i zajímavější věci než hrát pit. Tak doufám, že teď tímhle moc lidí neurazím. Já myslím, že jo. Já bych myslel, že už bys měl jako jít, no. A ne. Lidi nechte ho bejt. My se radši už přesuneme z pitu pryč. Jdeme na jeho oblíbenou minihru. Bed Wars. Co ty a Bed Wars? Jak se zlepšoval, jak se ti daří? Jak hraješ? Všechno Ale- nám tady popiš. Tak jako, jak jsem říkal, tak Bed Warsy jsem začal hrát s teamfightama na podzimu roku 2021. A bylo to kvůli tomu, že jsem od jednoho mého kamaráda předtím mě pozval na turnaj Bed Wars. Absolutně se nevěděl, co to je, jak to funguje, ale byl to první turnaj Noci Mona. Vyhrál jsi? A skončil jsem ve finále. To je ale to je neuvěřitelný výkon. No ale
spoustu lidí asi ví, jak jsem se tam dostal, ale to tady nebudu rozebírat. Já to taky vím. No, včetně Smolíka, ale já jsem jako hledal spoustu takovýchhle akcí jako turné, protože jsem si říkal, že to chybí. Tehdy jsem ještě jako nepřemýšlel o tom, že bych to dělal, protože to jsem si říkal, že je moc složitý, ale jako byl jsem rád, že někdo něco takového udělal, jako Simon ten Bed Wars turnaj a prostě jsem to začal hrát, potom tam udělal na tom Discordu, kde to tehdy bylo, promo na své teamfighty, který udělal a chtěl jsem hrát a chtěl jsem jako, bych řekl, že jsem se zlepšoval jako. Určitě jsem se zlepšoval, protože každý se zlepšuje, když hraje Bed Wars teamfight. No, Na jednu výjimku. skoro každý. Nebudeme ho radši zmiňovat. No, jakoby radši ne, no. Taky bych to nedělal. Takže Je to legenda. je to legenda karta. Ne, no, chci se tě zeptat na tvůj turnaj. Protože chci tady, aby si udělal reklamu, protože tam ještě nemáš úplně full týmy, ne? Nebo už jo? Mám 18 týmů aktuálně na turné. No, tak to je chill, ne? Chtěl jsem To je 20, jedno, takže určitě dobrý, doufám, že dobrý. všichni přijdete. Promuj si tady YouTube. Promuj si tady všechno, kámo, ať se No. jdou podívat aspoň na stream, a nebo že si Ok. můžu zahrát. Přijďte na stream, bude to mít v popisku, odkaz na kanál, kde bude se streamovat. Budu to komentovat já s Českým Ondrou a se Smolíkem jsme se dohodli, takže Je to tak, je to tak. určitě Takže doražte. A nebo To bude přijďte na, huge, no. přijďte na turnaj, bude to mít v popisku taky odkaz na registraci, takže ještě můžete přijít a registrovat se a budu rád, pokud tam přijdete. Ale Jo, bacha, jo. registrace je otevřená jenom do čtvrtka do půlnoci. Takže si Ok. pospěšte. Teď tě trošku vyhroš, jestli nepřijdu, tak tě zabiješ, Přesně. jo? Vyhroším trošku. Počkej, já ti to Jestli přiblížím. nepřijdete. Jestli nepřijdete, tak vás zabiju, hele. Nedělám si prdel. Je to vaše volba, nepřijít. jak je hodnej na ně. Ježiš, to je Vaše volba, strašně. nechoďte. Je to vaše volba, nechoďte. Ale já si myslím, že třeba jako takový Bed Wars turnajů tady jako, vím, že Ondra má ještě jeden dělat český, ale řekl bych, že potom nějakou dobu zase nebudou, takže určitě doporučuji přijít. Jo, ok. Máš nějakou jako strategii na Bed Warsu, nebo to se odvíjí prostě z té Game Sense prostě. Ale já bych jako řekl, že reálně, vím, že se z toho děláte srandu, ale za mě ta Game Sense jako je potřeba na Bed Wars jako nejdůležitější věc. Je to- My to chápeme, no, ale ty to moc propaguješ, podle mě. No, dobře. Ale No dobrý, no, jakoukoliv. jeho strategie na Bed Wars? Prostě No. jako vzít ideálně všechny 4 generátory a zabít všechny týmy. Ne, dělám si srandu, pokud nehrajete jako jak blázni, tak jako který hraje jako reálně 4 generátory jsou dost těžký vzít v každé hře, ať se tak No to jo. Dal jsi to někdy na teamfightech třeba. to jako párkrát se to povedlo, ale Taky tak ty to bylo, pozdější fázi, ne, když už. no, když už jo. Jasný, jo. No, jako ono někdy to jde, i když jsou full 4 týmy, ale jako musíš mít štěstí plus jako držet všechny lukem a tak dále. A jak je to třeba nejlepší to držet, jako, jak to jako, řekni mi prostě, jak ty držíš mid. Tak za mě je pořád nejlepší strategie Zeliho Tornádo. Ježiši, vysvětli divákům, o co tu jde. Tak kdo nezná Zeliho Tornádo, tak budete mít určitě teď na obrazovce ukázku. Uděláš mi ji taky, prosím, že bych ti tam dal tvojí Zeliho Tornádo ukázku. Ne, já nevím, no někde to určitě najdeš, jako co jsem stavil Já já, nevím, ale kde ji mám najít jako u tebe, je to když tak pošlu. tak tak jo. A jako, a nebo prostě hrát na krtka, schovávat se a sbírat goly jako zastavené. Ty Jako vole, no. nejlepší postup. Hezky. No dobrý, co třeba To je na jak midu. pušuješ? Jak pušuješ třeba? Jako, rushu, nebo co myslíš? No, ráž, dejme, no jo. Jako co k tomu potřebuješ a tak. Perlu, strangeku vyhrál. No tak otázka, jestli jako to bereš s novým updatem, jestli to bereš s tím, že povolená strančka inviska u sebe a tak dále, protože Jasně, že není, protože to je úplná mrtka, vole. no, jako prostě SGčka, no. Asi abych se k tomu nevyjadřoval. Ale jako já jak rushuju, No. já když už rushuju, to se moc často nestává, to se stává jenom když jsem hrál nějaký turné se svým týmem, protože tam nikdo rushovat nechtěl.
Mhm. tak jako prostě jsem hodil strančku perlu a jako a zkusil počkat na nějaký timing a někdy to vyšlo, někdy ne. Jakže nikdy ne, ale to vyjdeš vždycky, vole. Tak jako Ty, většinou když to reálně nechceš. vyšlo, jako. Ne, to není pravda. To není pravda. Super, to není pravda. OK, to je jedno. No, takže to je tvoje nejoblíbenější věc na Bed Wars? Jako nějaký item nebo nějak, nevím, něco, Jako item nebo něco takového. no, nějaký No. item nebo nějaká Ta, strategie. nějaká strategie třeba, nějaká game sense, nějaká něco. Já pokud bych měl mít nějakou nejoblíbenější věc na Bed Wars, no. Jako za mě tam není jako, buď to jsou lucky bloky, co jakože projebu všechny irony a nic z toho nepadne, to je dost oblíbená věc. Mhm. To je pravda. A nebo jako prostě, jako já nevím, co tam, jako jsou všechno za itemy, nemám jinak oblíbený item, jenom ty lucky bloky, že projebu všechno nic nepadne. Co třeba taková strančka. To je dobrá, ne? Tak je dobrá strančka, jako ve finále většina itemů jsou dobrý, ale Ale ty jsi lepší prostě, tak, no, chápu. No, jsem to nemyslel, ale nevadí. Když jsme u těch Bed Warsů ještě, chvíli zůstaneme, jo, takže tvoje nejoblíbenější, nebo spíš nejlepší hráč, co se týče skillu. Na Bed Warska, v Česku, Slovensku. Jo, takhle, no. No, Jako skillově, na SG skillově. Bed Wars, jo. Je mi to jedno, klidně. Jak na IP jsem nikoho neznám, nebo jako pár lidí tam znám, ale celkově tu komunitu neznám, takže. Jasný, no. Tak Takže- SGčka vem. A z mají Na jméno SGčky. znáš někoho dobrýho. Nejlepší. Znám pár lidí, co jsou jako Panda dobrý a hrajou Beast. Hypixel Bed Wars, ale já na Hypixel Bed Okay. Wars vůbec nehraju. Ale jako z Česka bychom se vrátili k otázce, Česká a Slovenská samozřejmě, ať nezapomínám naše bratia slovenský, tak bych řekl, že hele, jako za celou dobu nebo teď za Kdykoliv, jakkoliv, řekni si to, jak chceš. Řekni klidně oboje teď a za celou dobu. Jo. Hele, když jsem Nejlepší. začal hrát Bed Wars, tak třeba Jacking skončil s hraním jako na nějakou dobu. Takže nevím, jak hrál předtím, než si dal tu pauzu několika letou, no nějak, já už nevím, kolik to bylo přesně. Ale jako za mě teď hraje hodně dobře, to tam asi jako celkově ten jejich tým Just a Dream, jako což by, ne, vím, že za nějaký outky se vždycky jmenovali jinak, ale jako celkově ten tým jako původní, co tam byl nějaký Meek, Mustafis, Anytime, Jacking, Leons a tak jako tyhle, ty jsou jako mezi těmi nejlepšími, bych řekl. A taky Honza Zik. Honza Zik? No Honza Zik nehraje Jo. Bed Wars. No jsem teamfighty, ještě že jo, neviděl teďka hrát. hrál. Včera Já hrál jsem- teamfighty. Hrál, ale já jsem s ním nebyl ve hře, jako. Já nevím vůbec, jak hraje Bed Wars, nemůžu posuzovat. Nejlíp. No tak podle pitu posoudíš, ne snad. No, Podle já jsem ho na pitu pitu vidíš moc oba, ne, krát, no to je jedno. Hlavně dělá No. dobrý videa. Pranky na týmy, doporučujeme. Doporučujeme hodně. Dejte like, odběr. Tak. Dáte do popisku, jo. To je jasný, kámo. Můžeme. A samozřejmě ještě další product placement. Sušenky pit. Fiktivní vymyšlená sušenka nejlepší. Teď nemůžeme 10 mít, teď musíme no, mít 10. Bed Wars, ale ježiš. Sušenky Bed Wars. Pro slevu 10% napíšete Panda Beast 10 a máte slevu. Že jo? Jo. Ne, To on Panda je Beast on je jak 1, Honza Zik, prostě on je jak Honza Panda Zik, jo, Beast jo. 1. 1, pardon. A budete mít 111% slevu. Takže, jo, tak to se ještě nepo... vlastně, Takže to ještě vlastně přidá vám peníze. Co jí platí. máš nějaký jako oblíbenýho hráče, co se týče jako strategií. Nebo game sense. díl. Jako já asi reálně nevím, kdo vymyslel jaký strategie. Když jako já říkám, co používal jsem, říkám, že jsem používal a používám doteď asi to Zeliho Tornádo, takže ale já nevím, jako to je všechno, jako prostě. Každý Ještě vymyslel nějakou strategii, strategii. Takže vlastně nejlepší game sense hráče je podle tebe. Jakoby, Ne. já si taky myslím, já si myslím, že ano. Co třeba jako i Simon, MC Go, ty mají velkou game sense podle mého. No tak mají. Já neříkám, že jsem lepší než oni.
Ani jako, my to taky neříkáme, co jak to vidíme, ne? Pardon. No. No, Takže nemáš nějakýho jako hráče z nejlepší Game Sense teďka. jako z nejlepší Game Sense. no. Hele, to bude asi Anytime, protože jako hrají ty random hry, sice random hry ti jako nedají jako všechno, jako co třeba teamfighty nebo turné, ale i tak to bude asi Anytime. OK. To je dobře. To je true, ten to fakt, no jasně. Ale tak zase nevím, jestli Anytimeu není víc, že jo, za ten jeden account, jako, co já vím. Těžko říct. Já se teďkon zeptám, jo. Koho nemáš rád z Bed Wars community? Teďko odběhneme. Jako nemám rád, jo, no. Neříkej nás, já tě zničím tady. Ne, vy jste hodný. Nedělám se Fuh. srandu. Jsou hrozný, ale to nevadí. Kámo, to říká každý, cože? Tak na to vlastně něco bude. No, jako koho nemám rád, jo. No. No, ty vole. Jako, já jsem vždycky s někým, jako když jsem s někým měl nějaký sport, tak jako to bylo pár dní, jako asi s někým měl nějaký dlouhodobý sport, jako třeba, jako, jsou lidi, kteří nesnášejí půlku komunity, nebo někdy i víc, a jako asi takový nejsem. Ok, nejseš, to je dobře, takže v pohodě se všima. No, OK. Zkusil jsi někdy cheaty nějaký? no. Cheaty? Hele, tyjo, tak, jako v Minecraftu nebo v jiný hře i? Minecraft. Dámy a pánové, bacha. Tak já Přemýšlím, jsem jestli je měl, to pravda. jako, jsem měl cheaty, tak jako, reálně jsem měl cheaty, když jsem začínal hrát Javu, tak jsem si to stáhnul a chvíli jsem cheatoval, jako, Jaké cheaty? že já už nevím, kámo, to vůbec nevím. Tak Kaki Laura, autoklik. No, jako nějaký cheat klient jsem měl, to všechno jsem tam měl asi zapnutý. Tak to má teďkon každá druhá pětlava, takže úplně v pohodě buď, jo? No. A třeba vím, že jako od té doby už jsem nečítoval, což mě jako otázka, jestli je no, to je jako asi jedno, protože většina stejně hráčů minimálně používá autokliker, tak jako to je asi jedno. A to já třeba vůbec, kámo, nechápu prostě. Je to baví? Co myslíš? Baví je to? Cheatovat? Já nevím, Huby to ale nebaví. já jsem to, já Jako jsem mě třeba. jako, mě to třeba nebavilo upřímně cheatovat. Nějaký ne, to je strašně jako... Však to ani nemusíš klikat, nemusíš aimit, pokud máš hodně cheatů, vole. Prostě nemusíš nic reálně. Mě to nebavilo, proto to o nečítu, ničem. kdyby mě to bavilo, tak cheatuju, to je všechno. Tak to bylo hodně strategicky. Dobrý. No, já se teď zeptám trošku na jiné otázky. Minecraft už trošku přeskočíme. Jo, No dobře. přeskočíme ho. To je dobře. Tak jo. Chci se zeptat, co máš za setup? Tak jako musíš se ptát na konkrétní věci, jako Jak jako tak mi to... Ty vole, doma mi řekni, co máš za myš, klávesnici, počítač, tečka. Dobře, tak myš mám, abych začal myší, tak mám Gloriusku bezdrátovou. Očko? Očko. Klasika, to se rozjebe hnedka, pěkně. No, už jí mám rozjebanou, protože mi triple klikuje nevadí. To nevadí vůbec, vole. Máš autoklik No. zdarma. Kdy to vadí? 40 CPS Butterfly. Ty vole. Chápu ten mindman. Aha, a jo. Lidi, jo, kdybyste neviděli, počkej, jestli je přiblížím. Kdybyste neviděli, Panda Beast nejde na mindmanu přejitovat. Fakt mi to nejde, kámo, nevím jak Supis, ale mi to prostě nejde. Musíš fakt dát jako úplně strategicky. No, to je vše. No, super. No. Ale takže- klávesnice má nějakou CZCčka random jsem tam viděl asi za jako 1500 klávesnici. Já jsem klávesnici nikdy nějak nehrotil, jako prostě. Však ona není tak důležitá ten Minecraft, no. No, A počkej, Nemám když je to stejný. nějaká vyloženě od CZCčka. no, vyloženě od CZCčka. Tak to mají stejný, Supis, podle mě. mají Supisek. To je super. Počítač, jako já ve finále ani, jako vím pár komponentů, co v tom je, ale nevím, jestli to chci vyjmenovávat, jako všechno. Ani neříkej, ani nemusí. Prostě řekni, Můžu třeba kolik, říct jestli ti to grafickou jede. kartu, která jako jede to, jestli chceš tak říct, tak mám 500 a víš FPS v Minecraftu. Nevíš Tak to je v grafiku? pohodě. Grafiku vím, jestli mám říkat. Klidně můžeš. Jo, řekni. Fancy. No, mám novou teď a to je 3070. Ty vole, no tak ty jsi kokot.
No tak to jo, no, tak to nepočíš mi. Když tak domluvíme, ale spíš ne, sorry, Smonka. Se stává. Na mě tady ťukáš furt. Aby si věděl, že máš žít a ty by se furt koukáte takhle rovně. Kam se mám koukat? No tak třeba do kamery teď ne, ale. Máš nějakou jako oblíbenou písničku, nějaký oblíbený žánr? Jo, písničku, ale písničky. Já moc jako jsem dlouho neposlouchal, když tak jako ani teď neposlouchám. A jako často, a občas si samozřejmě něco pustím, ale že bych dlouhodobě něco poslouchal, jako asi se říct nedá. Takže nemáš nic oblíbený. No asi ne. Jako jasně ve finále nic mi nevadí. Ale vždycky posloucháš něco, co je novýho, ne? Jo, přesně tak. OK. A co třeba jaký Minecraft písničky? Tomu se asi vyjadřovat nebudu, jako. Asi to by se může kvalita. vyjádřit, ne? Počkej, počkej, to líbnul kamera. On to prostě lípnul, kámo. Hele jo. Teď to bude taky zajímavější trošku. Máš nějaký vztah? Nemám. Aktuálně nemám. A měl jsi? Hele, asi na to se nechci, k tomu se asi nechci vyjadřovat. Jasný. OK, ale Minecraft holku jsi měl, že? Ne, neměl. To Minecraft holku jsem neměl ani, nechci ani nic tak. Ty dobře, takže to není typická pidlava, takže to je vlastně není vůbec pidlava. To je jedno. A děláš jako nějaký sport? Třeba jako kde Ale používáš sport dělám, ale to asi nejlepší taky game soukromá věc a to taky asi nechci jako říkat. A jde tam A do tak Games hodně. je tam Game Sense nebo nějaký taktiky. A asi se nechci vyjadřovat celkově ke sportu a jako k tomu, jestli mám vztah a celkově. Okay, Takže ale může prostě vynecháme. seš fit, seš ready, kámo. No, jako na co? No prostě seš sportovně založen. Ze sportu, no, jako dělám nějaký sport, no. Víš, co si myslím, že dělá za sport, jenom. Ještě počkej. I do kamery to musím dát. Ještě na. To je tohle. Jo, tohle. Absolutně nechápu, Amo, ale to nejde na sebe. Chápeš to dobře. Lidi, co mají rádi tento sport, chápou. Chápou No. všichni, chápou. ok, super. Jo. Nevím, jestli to Jako, vajíčko jde kdyby pořád. nějaká normální otázka, co se týče IRL, tak klidně budu odpovídat, ale na tohle zatím odpovídat po nechci. No, chceš nějakou normální IRL, jo? No, pokud máte. Co třeba děláš ve volném čase? Když nehraješ Minecraft. Když nehraju Minecraft? Roblox. Ne, já Co? nehraju jiný hry než Minecraft. To možná jsem odpověděl na další otázku, ale nevím. No, odpověděl, nebo... Jako Ve odpověděl. volném čase, tak jako bavím se s lidma, který znám IRL a tak jako dál. Jakože chodíte ven, jakoby. No třeba. Jo. OK. A teda jiný hry nehraje? Jiný hry. Nehraju. Hraje, Hraje. teď si odpověděl, no, chudák. No. Pana víte, jo? Mám takovou spicy otázečku. No, Názor na československý rap. To je taková jak jsem klasika. říkal, jako něco jsem slyšel, ale jako na to nemám názor, prostě to je a já to nějak neřeším, jako Takže jako neposloucháš, jo? Třeba No. Ezomandiase a takhle. neposlouchám. Jako pár jako- věcí jsem slyšel, ale A třeba jako neřeším. rap jako ne v Česku, ale všeobecně světovej. Tak jako asi jsem něco slyšel, ale nemám jako na to nějaký názor. Jako celkově na ten žánr. Něco se mi líbilo, něco se mi nelíbilo, to je asi tak. Jo. To říkáš na předešlý díly podcastu. Jestli jsi viděl vůbec. Teda Viděl jsem všechny díly. Který byl nejlepší třeba za tebe. A jako neviděl jsem celý, jako, ale většinu jsem viděl. Tak se Simonem, ten má nejlepší game sense. Který byl nejlepší za tebe. Hele, nejlepší podcast, všechny byly dobrý, asi se nedá říct nejlepší podcast, tak tam Okay, byste co tam takový dávali. Honza Zik. Honzou byl nejlepší. On to byl samozřejmě super podcast. To byl Byl nejlepší. super prostě jenom kvůli hostovi, jinak my jsme ho Přesně. udělali špatně, ale byl dobrý. Ale jo, Myslím, že přesně Honza ho tak. zachránil. A třeba Pokoslav. Pokoslav taky zajímavý, jako dobrý podcast, to jsem myslím. Zajímavý. Pokoslav je zajímavý. A co Simon? S Simonem to jako mělo i jako větší dosah, že jste tam jako se bavili třeba i o věcech, jako co se týče jako Nic.
Ne, to, co dělal dřív, jako UMC, turné a tak dále, jako i s tím, že začíná s Bedwars Že to tě jakoby bavilo. Tím No, jako mě obsahem. bavily všechny většina. Jako, Samozřejmě Honza teď je prostě first, jo, no, jako, jako to, o tom se nemusíme bavit. Že vlastně nejhorší podcast je s Pokoslavem. to asi nechci říkat, jako on tam nebyl vyložený žádný A tak špatný. on byl takový ospalej, to my zase nemůžeme brát jako za zle, že jo. Jako ty. No, No, nevím, jestli ti to, jakoby, jestli si teď uvědomuješ jednu věc, ale tady už je konec. a jo, Protože by to mělo už třeba 2 hodiny za chvíli, kdybychom ještě pokračovali. tak a ještě můžeme No. dát něco. Tak dáme něco na Hero. Tak jo, dáme Hero. Dáme nějaký random otázky z Myslím, že to bude mít rukávu. hodně lidí Hero. No, Přesně, to budeš mít ty, možná si to koupíš, abys to viděl. no, si Zeptám se tě na jednu extra... No počkej, to chtěl Pokoslav tu otázku, No. nebo jako mi nechtěl přesně tyhle, ale kolik měříš a vážíš? Ty vole. Trošku na tělo, ne? Jak by řekl Pavel? Kámo, hele, upřímně, já asi ani jednu věc nevím, já jsem se neměřil, ani nevážu. Takže i třeba jako, takový, já nevím, jak to mám říct, takový rozměr, zhruba, v průměru. Tak já řeknu, od kolika to tak může být, do kolika to tak může být, jo. tak jo. Tak, no. Tak měřit můžu od nějakých 165 cm do nějakých 185. Takže 170, ty musíš říct. Něco takového. Já plus minus vím, ale asi to nechci. Ale nechceš to radši říkat, protože je to prostě osobní. Ne, to je jako... To ani není, ale to je jedno. 1 kilo až 100. A teď vážit, si... vážit můžu od Můžeš, no. nějakých 60 kg ne, 60 ne, kámo, jsem kokot. To jsem chtěl říct obráceně, sorry, to vystřihneš. Počkej, ty nevážíš 60 kilo. Ne, je to od nějakých 40 do 60. Takže Do 41. do 65. Takhle. Takže 64. Správně. No, možná. Třeba. Přesně jsem to věděl, já to vím. Počkej. Super, ještě vymysli něco. Já tady dělám BMI kalkulačku. Jako nevím, k čemu ti to je, když nevíš jako přesný údaje. No, tak Hej, ono to nefunguje. takových 170 na kolik? Na těch 64 bych řekl. Ideální zdravá váha. No, vidíš. Takže je Panda No. Beast, jak říká, je fit. Panda už jde úplně ready prostě na všechno. Říkám, ať ti říkat, ten stůl nešpiníš, vole, fakt mě jebeš. A tak on tady super před podcastem ani neumí uklidit, to je ještě po No, Simonovi. ale nemáme Já tu nejsem Tomiase, žádná no. uklízečka. Tomiase uklízečka, to. Tak to mi asi ty vole, kde seš, jako nemůžeš ani uklidit po Simonovi? On to tady Nevím. uklízel celou dobu, čup, tady prostě bude něco bílýho, nevím. Jo, Simone, vole. Simone, vole. Já No, nevím, Něco extra, Abych co tě radši- hnedka napadá. nic nenapadá, abych to radši utnul. Tak to utneme? Co na to říkáš? Tak klidně, jak co to je, vy jste moderátoři, ne jo. Dělám pokus. Takže Hej, řekni poslední slova. Na Moje ně. poslední slovo? Dojděte na turnaj. a ještě To byla nejdůležitější věc, Nejdůležitější věc. jenom no. jedním slovem. Jedním slovem, jako čeho nejdůležitější? Nejdůležitější věc v Bedvorskách. Jedním slovem. Jo, je to Game Sense, nazdar. Nádhera. Takže Dobrý. dámy a pánové, děkuji, že jste sledovali tento podcast. Jsem tu byl dneska Supis a nejlepší speciální host, kterého jsme tu mohli mít. Panda Přesně Beast 111. Dámy a pánové, děkujeme. Zatím se mějte a u dalšího podcastu. Čau. Čau. Co budeš mlátit? Co říkáš na podcast? Super. Ve světě kostek nejsi nikdy zcela sám, každý kousek země je ti dobře znám. Však velké dobrodružství na tebe ještě čeká, tam daleko za kopcem, kde končí místní řeka.